Ludian, ty vole. Myslím, že jsme tak drsní. Taká pohádka spíš. Ahoj, Luďku. Ahoj. To jsem já, brácha Pavel. Co já vím, co má dělat korejský remake, takže je to, a dělá se ten remake v Maďarsku. Takže do Maďarska a do Koreje to přenositelný je. Co si myslím, že jsou asi přesně ty země, které jsme zamýšleli za, jako zasáhnout, když jsme to připravovali. Ty mě nesmíš poslouchat, když piju vodku. Kdyby se všechny, kdyby jsme měli dělat věci, aby se líbily všem, tak je to byl boss, tak je to prostě průměrná nějaká slátanina. No ne, tak jako asi tyhle ty věci, že jsou ty věci jakoby nějak dělají na hraně a že vlastně, že co já vím, tak někdy... Kde ta hrana je, každý kde má ta hrana je, tak ale to je zároveň jako devíza té věci. Chánov není Jeruzalém. My to asi vidíme spíš jako ty Romové. Já to jo, no. Z toho mostu, no. Než ty romské organizace. On není rasista, on jenom debil. A ten seriál je zároveň o tom, že ten primitivní postoj, který vlastně si na začátku myslí, že si myslí, ta hlavní postava toho Luděna, tak vlastně potom jako tváří v té realitě prostě neobstojí. Jo. A ty, ono to tak je, že ta realita vlastně skutečná se těmhletěm postojům jako vzpírá a ta naše společnost jako se vždycky jak polarizuje jako na nějaký A a B a vlastně většinou ani jedna strana nemá pravdu, protože ono to potom jako ve zkoušení vůbec nefunguje a ty, takže vlastně ten Luděn zjišťuje, že zase takový rasista není a největším rasistou je tam jeho žena Ilona. Ty jsi se asi posral, ty jsi se normálně posral, Luděne! Myslím si, že opravdu ten rasismus skutečný může být někde jinde, než se na první pohled zdá, o tom to taky trošku je ten seriál. And it has a happy ending. Vždycky most. Jo! Jo!